Honzo, dneska gól a nahrávka. Akorát ta bitka k tomu chyba do hat-tricku Gordieho Howea. Kem to za mě vzal? Kdyby jsme hráli spolu, tak si to můžeme počítat. Dal si gól po samostatným úniku, zase taková pěkná akce, podobně jako loni proti Zlínu. Od tebe asi čekat jenom pěkný branky, ne? Ne žádnou střelu od modrý. Tak tím, že moc gólu teď nedávám, tak je lehký ten jeden gól dát pěkný. Ale jako je to jedno, samozřejmě potěší gól, ale my jsme se měli pro 3 body, aby jsme odskočili od Boleslavy na 12, nebylo to o 6. To se nám povedlo a teď si odpočineme a potrénujeme na vánoční. Boleslav tradičně hrála takový ten svůj nepříjemný, rychlej, kousavý hokej. Čím jste to dneska rozbili? Tak my jsme hned šli do vedení vlastně a pak když oni vyrovnali, tak jsme šli zase do vedení, takže celý zápas jsme vedli a pak i když tam byli sem tam mezery v té defenzivě, tak třetí třetina byla dozadu parádní a jenom jsme z toho hlídali. Většinou jsme dostávali první góly a dotahovali jsme a teď se nám hrálo klidnějíc tím, že jsme dali góly a mohli jsme kontrolovat hru. Ty jsi dneska nastoupil nejenom bez svého typického parťáka Michala Hrádka, ale ne nalevo, ale napravo. Zvykal jsi třeba ze začátku na to? Tak já už jsem loni jsem tam hrál předloni, letos taky v přípravě a na začátku si myslím. Samozřejmě je to i o zvyku, že třeba po vhazování nebo navazování jsem měl utkání si stoupat doleva, ale jako není to takový problém. První gol v sezóně, tak kolik budeš platit do kasy? Už víš? My také za goly neplatíme za první goly, ale vypsal jsem na zápas, takže něco zaplatím. A poslední otázka, čeká vás teďka kratší volno v reprezentační pauze, tak jak ho budeš trávit? Budu s rodinou, dáme si nějaký svařáček a půjdeme se podívat na stromeček a nasát ty vánoční svátky, vánoční atmosféru. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.